Co je vám, Eliško? Řekla jste, že mě máte ráda a teď běžíte hlavní. Já jsem šťastná, na vyzdycháte. Snad nelitujete, že jste si mi zaslíbila, když jsem tolik naléhal. Jak bych mohla? Ale bojím se, jak se to všechno skončí. Bojím se, že vás mám až příliš ráda. Když mě máte ráda, tak čeho se bojíte? Bojím se tatínka, bojím se, co tomu řekne rodina a nejvíc ze všeho se bojím vaší nestálosti. Prosím vás, nesuďte mě podle jiných. Myslete si o mě, co chcete. Jenom to ne, že bych se vám mohl zpronevěřit. A to vás mám příliš rád. To říkají všichni. Podle slov jste jeden jako druhý. Až podle skutků se pozná rozdíl. Když podle skutků, tak podle skutků. Nemůžete mě ale bez příčiny, dokud mi dopřejete času, abych vám dokázal ne jednou, ale tisíckrát. Tisíckrát, jak upřímně to s vámi myslím. Člověk tolik věří, když má rád. A já vám věřím, že byste mě nemohl oklamat. Jen z lidských řečí mám strach. Ale proč pak? Kdyby vás každý viděl mýma očima. Jako dnes to vidím. S jakým sebezapřením jste se vrhl do vln. A nasadil život, abyste zachránil můj. A teď? Z lásky ke mně tu žijete mezi cizími. Bez rodiny, bez domova. Z lásky ke mně přijal jste u tatínka místo sluhy. Jen abyste mě mohl být na blízku. Věru, že jsem měla, proč se vám zaslíbit. Ale omluví mě to také v očích jiných. Z toho všeho stojí za řeč hledat to, že vás mám rád. A co se vašich obav týče? Váš pan otec si bohužel vede tak, že tím první ospravedlní, jak jste si vedla vy. Jeho neslýchaná lakota a to, jak svým vlastním dětem utrhuje, by omluvilo i horší věci. Odpusťte, Eliško, ale sama víte, že je to tak. Ale jen co najdu své rodiče a já je najdu. Však nám nebude zatěžko dostat jejich požehnání. S netrpělivostí čekám od nich zprávu. A když nepřijde brzy, půjdu je hledat sám. Valére, nechoďte pryč. A jen se hleďte hodně zavděčit tatínkovi. Proč se nepokusíte získat také bratra? Co kdyby služku napadlo vyzvonit naše tajemství? To nejde. Buď se zachovám jednomu nebo druhému. Otec a syn jsou takové protiklady, že je těžko mít důvěru obou. Ale vy si s ním promluvte jako sestra s bratrem, aby byl při nás. Nechám vás raději a vy se s ním domluvte teď i hned. Ale neříkejte mu o našich těžkostech, než to, co uznáte za vhodné. Nevím, jestli to dokážu svěřit se mu. Já, to jsem rád, že tě vidím samotnou. Musím si s tebou promluvit. Musím ti něco svěřit. Co pak máš na srdci? Poslouchám. Strašně moc a všechno v jediném slůvku miluji. Miluji. A než ti povím bližší, dobře vím, že mám otce a že jako syn jsem podroben jeho vůli a že nám není dovoleno zadat své srdce bez svolení těch, jejichž zásluhou jsme spatřili světlo světa. Říkám ti to, sestro, proto, aby ses nepokoušela ty mi to říkat, neboť má láska je hluchá k výčitkám a nechce nic slyšet. A ty ses už zasnoubil s tou, kterou miluji. A ještě ne, ale jsem pevně rozhodnut to udělat. A než ti povím bližší, zapřísahám ti ještě jednou, aby ses nepokoušela mi to rozmluvit. Co pak jsem cizí? A nejsi sestřič. Ale nemiluješ, nemáš potuchy o sladkém násilí, které láska činí našim srdcím. Ty jsi tak strašně moudrá. Pěkně moudrá. Aspoň jednou za život přijde každého moudrost. A kdybych tě otevřela srdce, možná dost, že bych se ukázala ještě méně moudrou než ty. Kéž by nebesa tomu chtěla, aby také tvoje srdce. Ne. Nejdřív se vyspovídej ty. Kdo je ta, kterou miluješ? Dívenka, která se teprve nedávno přistěhovala do naší čtvrti. A kdo jí jen spatří, musí se do ní zamilovat. Něco tak rozkošného příroda ještě nestvořila. A byl jsem ztracen, sotva jsem jí spatřil. Jmenuje se Mariana. A bydlí u své staré hodné maminky, která skoro ustavičně churaví. A ke které andělská bytost chová takovou lásku, že si to nedovedeš představit. Obsluhuje jí, lituje, utěšuje. A to s takovou něhou, že by ti to srdce utrhlo. Ať dělá, co dělá, všechno jí sluší, že to není k víře. A na tisíc půvabů z ní přitom vyzařuje taková neodolatelná dobrota, taková okouzlující počestnost, taková, dal bych za to nevím co, kdyby si tak mohla vidět. Když mi tak líčíš, bratře, jako bych ji viděla. A abych pochopila, jaká je, stačí, že ty ji miluješ. Zjistil jsem si pod rukou, že na tom nejsou zrovna moc dobře. A že se při veškeré skromnosti mají co ohánět, aby vystačili s tím málem, co mají. Představ si, sestro. Jaká by to byla rozkoš pomoci milované bytosti ze stísněných poměrů. A pochopíš, jak mě trápí, že pro otcovu lakotu nemohu osvědčit své krásce svou lásku. Až příliš dobře tě chápu, jaké to pro tebe musí být trápení. No je horší, než si kdo může pomyslit. Vídal to kdy svět, aby někdo takhle nelítostně škudlil na vlastních dětech, aby je takhle trýznil svou šílenou skoupostí? Svatá pravda. Dává nám den ze dne litovat více a více, že nám zemřela naše maminka. Slyším jeho hlas. Pojď, ať si to dopovíme.
potom poženeme útokem na jeho bezcitné srdce. Ven, povídám, ven z mého domu a už ať tě tu nevidím, ty hmatáku jeden vyskákaný, ty šibeničníku, šibenicovatá. Takový kus dětka zlého jsem ještě neviděl. To s odpuštěním není člověk, to je čert. Což brbláš? No proč mě vyháníte? To víš, ty taškáři, tobě se budu zpovídat, proč. Koukej, mazatek tě přerazím. Co jsem vám udělal? To, že chci, abys šel. Mladý pan mi poručil, abych na něho počkal. Tak si jdi na něho počkat na ulici. V mém domě by nebudeš pořád trčet jako píka v hnoji, neustále jen svítit, kde se co šustne a ze všeho vytloukat užitek. Nechci být kolem sebe pořád špiona, co mi do všeho strká nos, zrádce, co svýma prokletýma očima sleduje každý můj krok, hltá můj majetek a neustále jen svítí, kde by co ukrad. Jak morce z hadry chcete, aby vás někdo okrad? Co pak jste vůbec okradení, když kde co zamykáte na 3 západy a ve dne noci u toho stojíte vartu? Budu zamýkat, co zamýkat uznám za vhodné a stát na stráži, kde budu chtít. Že on je taky jeden z těch špiclů, co se mi neustále věší na paty. Jenom pro boha živého, jestli něco netuší o mých penězích. Že bys měl to rozhlásit o mě, že mám doma schované peníze. Vy máte schované peníze? To jsem neřekl ti, Lotce, právě že nemám. Ale ptám se tě, jestli bys nebyl sto, abys to ze samé špatnosti o mě rozhlašoval. Co nám potom, jestli je máte nebo nemáte, pro nás je to pořád pořád. Ty mě tu budeš štvát, dej si pozor, abych ti to tvé štvaní neotloukl o uši. A ještě jednou, zmiz. No tak já teda zmizím. Počkej! Nic mi neodnášíš? Co bych vám odnášel? Pojď sem, ať se podívám. Ukaž ruku. Ruku! Na te! Tu druhou. Tu druhou? Tu druhou. Všecky. No tak si je snězte. Jiné nemáš. A nestrčil jsi něco tuhle do kalhot? Podívejte se mi do nich. Tyhle širokánské plundry jsou rozvezené přechovávačky kradených věcí. Věšet by je to za to měli. Ale že by ten chlap zasluhoval, z čeho má takový strach. To okrást, to by musela být zrovna rozkoš. Co to žbrbláš? Koho okrást? Ale povídám, že byste se měl pošťárat všude, jestli se vám nic neukrad. To taky udělám, ti Lotře. Hrom, aby do krkounu ukrkaných. Co to povídáš? Co to povídám? Ano, co jsi to řekl o krkounech? Řekl jsem hrom, aby do krkounu ukrkaných. A o kom to mluvíš? No přeci o krkounech. A kdo jsou to ti krkouni? Špindírové neuživí. A koho ti myslíš? Co se takovně berete? Beru, neberu, však já dobře vím proč. No snad si nemyslíte, že jsem myslel vás. Já si myslím svoje. Ale chci vědět, komu ty tak říkáš, když bereš tyhle řeči. Snad mi nechcete zbraňovat, abych huboval na krkouni. To nechci, ale nadstí utrhat a rýpat mi tu nebudeš. Mlč! Nikoho jsem nemenoval. Ještě slovo a spráškám tě jako psa. A chceš krát někoho svrbí. Budeš ticha. Když nedáte jináč. Bože, to je trápení. Počkat, hele. Tady je ještě jedna kapsa. Tak onem. Vrať mi to bez šacování. Co? Toto jsi mi vzal. Kde to mám vzít? Vždyť jsem vám nic nevzal. Jistě ne. Na mou duši. Tak s pánem bohem. A ještě všem čertu. Tomu říkám křesťanské pozdravení. Vrstí si alespoň srdci. Pořád se mi tu plete sloužidlo do vyskákané. Nic se mi nelíbí, že mi tu straší. To není maličkost mít v domě takové peníze. Není na to, když má člověk svoje uloženo bezpečně a na slušný úrok a doma si nenechá než na to nejnutnější. Člověk má celý dům a co se nastará, než něm najde skrejč, aby byla aspoň trochu spolehlivá. Těm lekovaným trulicím totiž ze zásady nevěřím a nikdy věřit nebudu. To je podle mého zrovna špek na zloděje a první po čem jdou. Stejně nevím, jestli jsem udělal dobře, že jsem těch 30 000, co mi včera vrátil jeden dlužník, nechal doma. 30 000 dolarů v domě a ve zlatě k tomu, to už je sumička, která stojí za hřích. Pane Bože na nebi, teď jsem to vypleptal sám. Tak se mi zdá, že jsem v tom rozčílení mluvil trochu nahlas. Co je? Nic, tatínku, nic. Už jste tu dlouho? Zrovna jsme přišli. Slyšeli jste? Co, tatínku? Nic se nedělejte. Co? Co jsem si povídal? Neslyšel. A slyšeli jste to, slyšeli. Ale tatínku, nějaké opravdu. To slupko jste pochytili. Říkal jsem si zrovna, že se dnes člověk má co ohánět, aby sehnal v nějaký ten krejcár. Jaká by to byla trefa mít v domě třeba takových
30 000. Nechtěli jsme vás vyrušovat. No, já jsem rád, že mám příležitost, abych vám to vysvětlil. Ještě byste si mohli myslet, že snad já mám těch 30 000. Nepleteme se do vašich věcí. Kdyby pán Biček nebeský dál a já je měl těch 30 000, to bych si vejskal. Do takových věcí. Moc bych je potřeboval. To bych byl z vody a nemusel si naříkat na špatné časy, jak jste to právě slyšeli. Ale vy si, tatínku, přeci věru nemůžete naříkat. To přeci není žádné tajemství, že nejste zrovna chudák. Cože, já, že nejsem chudák? To je lež, prostá lež a pustý výmysl navrch. A každý, kdo o mě rozhlašuje takové řeči, je podlec a lump. Nerozčilujte se. Bože, to jsem to dopracoval. Vlastní děti mě zrazují a táhnou za jeden pro vás mými nepřáteli. Ale tatíku, jaký já jsem váš nepřítel, když říkám, že nejste zrovna chudá. To si. Já. Takové tato aparáda, takové řeči ještě jednou způsobí, že mě jednoho krásného dne někdo podřeže v mém vlastním domě, protože si bude myslet, že jsem celý ze zlata. No, prosím vás, jaký já vedu rozmazilý život. Ještě se ptej, už tahle tvá paráda, co se v ní ukazuješ po městě. Vždyť to je hotové veřejné pohoršení, kde jsem za to káral Elišku, ale to, co ty děláš, je ještě 100x horší. Takhle ti vzít, co máš na sobě, byl z toho docela slušný důchod pro menší rodinu. Chceš mermu moci dělat markýze, abys mohl chodit takhle vystrojen, musíš mě prostě svlékat z posledního. Já, že vás svlékám z posledního, jak prosím vás? Já vím, ale kde bys jinak byla na tuhle vznešenost, kterou si dovoluješ? Kde na to beru inu hraju, tatínku? Mám náramné štěstí ve hře, tak všechno, co vyhraju, věnuju na svůj zevnějšek. No to je chyba. Velká chyba. Když máš štěstí ve hře, měl bys si z toho vážit a ukládat na slušný úrok, co vyhraješ, aby ti to jednou přišlo, jako když to najdeš. Ale to bych rád věděl, k čemu jsou všechny tyhle pentličky, co si jimi prošpikovaný jako zajít slaninou. A jestli by k tomu nestačilo pár prach z prostých poutek, aby ti nespadly kalhoty. Ale to se rozumí, náramně nutná věc utrácet za paruky, když má člověk pače si, co rostou sami a nic nestojí, ale nechme to. No to je pravda, to je pravda. A co to? Že se spolu domlouvají, jak by mě ukradli peněženku. Co znamená tahle němohra? Nevíme, kdo z nás by měl začít mluvit první. Bratr nebo já. Oba vám totiž musíme něco říci. A já zase musím něco říci vám obě. Ale to, co my vám chceme říci, tatínku, se týká manželství. Vida, to, co já vám chci říci, se také týká manželství. Tatínku. Čeho se lekáš? Toho slova nebo toho faktu? Manželství, jak vy byste mu mohl rozumět, nám oběma nahání hrůzu. Bojíme se, že vaše volba bude v rozporu s našimi city. Klid, klid. Neraďte se znepokojovat. Však já dobře vím, čeho je vám třeba. Ani ty nebudete mít proč naříkat si na to, co zamýšlím. Zkrátka dobře, znáš mladou dívku jménem Mariana, co bydlí hned vedle nás? Znám, tatínku. A ty? Slyšela jsem o ní vypravovat. No tak povídej, synu, jak se ti zdá? No, je to rozkošné stvoření. A co její obličej? Nevinnost a ducha plnost sama. A co její způsoby a vystupování? Prostě okouzlující. No a nezdá se ti, že by taková dívka stála za to, aby o ní člověk uvažoval? No to jistě, rozhodně, tatínku. A že by to byla docela slušná partie? No nesmírně slušná. A že docela vypadá na to, že z ní bude dobrá manželka? No jestli. A že s ní její manžel neprohloubí? No to jistě ne. Bože, je v tom malý háček, víš? Bojím se, že nemá tolik věna, na který by se mohl člověk činit nárok. Ale tatínku, kdo pak by myslel na věno, když si bere takovou skvělou dívku? Promiň, to zas ne. Tady, prosím, člověk si hleda může říct, že si to s pomocí boží vynahradí na něčem jiném, když je to svědem trochu poslabší. No to jistě. No, to jsem rád, že se na to díváš jako já. Svou řádností a svou roztomilostí si mě totiž získala tou měrou, že jsem pevně rozhodnut. Ovšem, dostane-li jen poněkud slušné věno, říct si ji za ženu. No ne. No co? Jste rozhodnut, říkáte... Říct si Marian. Kdo? Vy? Vy? No já, co je ti? No nevím, mě se dělá černo přetočilo. No, jak je to? Já musím jít ven. Ale, no tak, ale to nic nebude, to nic nebude. Jen jdi pěkně do kuchyně a ať ti tam kmotr Jakub naleje pořádnou sklenici
čisté vody. Tak vydaje panáčky umrněné, jako kuřata, kouska síly v nich není. Tak tohle celo je mé rozhodnutí, pokud jde o mne. Co se tvého bratra týče, určil jsem mu jednu vdovu, na kterou mě upozornili dnes ráno. A tebe provdám za pana Anselma. Za pana Anselma? Za pana Anselma. Je to usedlý, rozumný, ba moudrý muž v nejlepších letech. Víc mu není než nějakých 50 a peněz přijímá jako želez. S dovolením, tatínku, ale já se nechci vdávat. S dovolením, dcerunko, já chci, aby ses vdala. Nezlobte se na mě, tatínku. Nezlobte se na mě, dcerunko. Velmi si vážím pana Anselma, tatínku, ale s dovolením nevezmu si ho. Velmi si tě vážím, dcerunko, ale s dovolením vezmeš si ho. Dnes večer. Dnes večer? Dnes večer. Tatínku, to neudělám. Uděláš. Neudělám. Já povídám, že uděláš. A já vám povídám, že ne. K tomu mě nedonutíte. K tomu tě donutím. To se raději zabiju, než abych si vzala takového muže. Ale nic se nezabiješ a vezmeš si ho. Ale podívejme se, jak rozvazuje. Slyšel to, kdy svět, aby dcera takhle mluvila s vlastním otcem? A viděl to, kdy svět, aby otec takhle vdával dceru? Je to bezvadná partia. Sázím si, že mi kde kdo schválí. A já se sázím, že nikdo. Nikdo, kdo má všech pět pohromadě. Tamhle jde Valer. Chceš, necháme to na něm. Ať nás rozsoudí. Dobrá. A podrobíš se jeho rozsudku? Udělám, co řekne. Platí. Valere, pojď sem. Chceme, abys nám řekl, kdo z nás dvou má pravdu, dcera nebo já. Bez debaty, vy. No počkej, ale víš ty vůbec, o čem je řeč? To nevím, ale vy nikdy nemůžete nemít pravdu, protože jste pravda sama. Hodlám jí dnes večer provdat za muže, který je stejně zámožný jako moudrý a ta opice se mi do očí posmívá, že prý ne, že si ho nevezme. Tak co ty na to? Co já na to? Ano, ty. Totiž, abych tak řekl... No tak co? V podstatě jsem s vámi naprosto zajedno. A jak jsem už řekl, není možná, abyste vy neměl pravdu, ale z druhé strany nemá docela nepravdu ani ona. Ale jak to, pan Anselm je partie k pohledání, je to doopravdický šlechtic, jemný, usedlý, solidní k názorů a náramně mohovitý a děti z prvního manželství nemá žádné. No řekni, není to trefa? Samozřejmě, ale mohla by vám namítnout, že není moc spěchat. A že byste měl přát aspoň trochu času, aby se přesvědčila, zda je schopen uvést. Ale taková příležitost se musí popadnout za pačesí. No řekni, takové štěstí mě už nepotká. Je ochoten vzít si ji bez věna. Bez věna? Bez věna. No, tak to už neříkám nic. Víte, slečno, to je důvod na všechny důvody. Tady nezbývá, než se prostě podat. To je hru za peněz, co na tom ušetří. Samo sebou, tady je každá námitka lichá. Slečna dcera by vám ovšem mohla připomenout, že manželství není žádná maličkost. Že to znamená buď být šťastný anebo nešťastný po celý svůj život. A že si to člověk nemůže ani dost dobře rozmyslet, než vstoupí ve svaze, který má trvat do nejdelší smrti. Bezvěna. A svatá pravda. No. Tím to je vyřízeno a konec řečí. Jsou ovšem lidé, kteří vám budou tvrdit, že v takovém případě by se mělo brát v potaz i mínění dceřinou a že taková veliká nesrovnalost věku, letory a smýšlení v manželství často vede k nemilým zápletkám. Bezvěna. To se ví. Jaký pak proti tomu disputát? Kdo k čertu by si troufal proti tomu jen hlesnout? Bezvěna! Pravda pravdoucí, to každému musí zaspat ústa. Bezvěna. Bezvěna. Tomuhle důvodu prostě není čím odolat. Prosím tě, počkej tady zatím, hned se zase vrátí. Tropíte si blázny, Valére, že mu říkáte takovéhle věci? Dělám to jen proto, abych ho nedráždil a dostal se tím bezpečný k cíli. Kdybych na něho šel hurtem, jen bych všechno pokazil. Jsou povahy, na které neplatí než faleš, letory, které nesnáší odporu. Žaté dušičky, které začnou střečkovat, když mi dořekne pravdu a které člověk dostane kam chce leda oklikami. Tvářte se, že s ním souhlasíte. Ale co ten sňatek, Valére? Však si něco vymyslím, aby k němu nedošlo. No ale co, když to má být už dnes večer? Předstějte, že jste nemocná, abyste získala odklad. Zaplať pánbu, nic to nebylo. A kdyby bylo nejhůř, utečeme. A jestliže vaše láska, krásná Eliško, je dost vytrvalá. Ano, slečno, dcera je oci zavázána bezpodmínečnou poslušností. Ať je ženich takový nebo makový, na to se nemá co ohlížet. A když tomu přibude ještě takový důvod jako bezvěna, musí být svolná vzít si kohokoliv, koho jí otec dává. Zlatá slova, skvěle jí to říkáš. Odpuste, pane, že jsem se dal trochu unést a že si troufám slečně takhle domlouvat. Ne, naopak jsem nadšen a dávám ti nad ní neomezenou moc. No jen si utíkej. Postupuj mu veškerou pravomoc, kterou mám nad tebou jako tvůj otec a očekávám, že učiníš, co ti řekne.
A teď to zkuste se mi protivit. Půjdu za ní, pane, abych pokračoval v lekci. Tak, tak, buď tak hodný, prokážeš mi tím velkou laskavost. Nesmíme jí povolovat, až jak ji už dostanu, kde ji chci mít. Tak jen do toho. Ano, slečno, peníze jsou vzácnější než cokoliv jiného na světě. A měla byste děkovat pánu Bohu, že vám dal takového pečlivého otce. Ten ví, co to je život. Když se najde člověk, který si vás chce vzít bez věna, nemáte se na čuž ohlížet. V tom je všechno. Bez věna. To nahrazuje krásu, mládí, rozum, čest i poctivost. Ale že to ten chlapec umí, jako kniha, to je opravdu trefa mít takového človíčka v domě. Nařídil. Já jsem se taky odebral sám, abych tu vyčkal vašeho příchodu a neustoupil o tot ani opět, ale milost pán, váš pan otec, nezdvořák jedna nezdvořila mě proti mému výslovnému přání, vyhodil až na ulici a malý by byl ještě navrch utrpěl výpras. No tak jak si pořídil, hoří víc než kdy předtím. Co jsem tě neviděl, přišel jsem na to, že tatínek je můj soupeř. Dejte pokoj! Starý pan se nám zamiloval. Zamiloval, měl jsem co dělat, abych před ním utajil, jakou mi ta novina dala ránu. Tak on chce ještě dělat amanta. Co mu to prosím vás vlezlo na mozek, co pak to je vůbec dohromady, láska, taková žoužel jako on? Mně pan Bůh takhle trestá za moje hříchy. No tak proč mu to neřeknete rovnou, že vy jí máte rád? No, aby se ho nerozhněval a mohl mu překazit ten lesňatek, kdyby bylo nejhůř. Co ti řekli? A na mu duši, kdo si musí vypůjčovat, aby se šel rovnou utopit. To svět neviděl, co si člověk musí nechat líbit, když jako vy padne do drápu těhle vidři duchu. No tak z toho nebude nic. Ale počkejte, ten dohazovač, co nám ho doporučili, človíček čiperný a oučinlivých pohledání. Drahoušek kmotr Šimon mi řekl, že si kvůli vám mohl nohy uběhat. Samo sebou, že jen protože jste mu tak strašně sympatický. A sežene nám těch 15 000. Sežene, ale klade si pár podmíneček. Ty musíte přijmout, když chcete, aby z toho mračna prešel. No a svedl tě s tím člověkem, co nám půjčil. Co vás nemá, to není jen tak. Ten má ještě větší strach než vy, aby to na něj neprasklo. To jste neviděl, jaké ten s tím dělá tajnosti. Ani za nic by mi Šimon neřekl jeho jméno. Dneska odpoledne má zprostředkovat schůzku v cizím domě, kde ho nikdo nezná, aby se vás mohlo osobně vyptat na vaše poměry a z jaké jste rodiny. No tak si myslím, že nebude dělat těžkosti, až se doví, kdo je váš otec. No ještě, že mám podíl po matce, ten mi nikdo nemůže vzít. Tady máte pár odstavečků úvodem. Ty prý si máte přečíst před začátkem jednání. Sám je nadiktoval našemu dohazovači. Čti. Za předpokladu, že se půjčovateli dostane náležitých záruk a že vypůjčovatel je zletilý a z rodiny, jejíž majetek je značný, solidní, dobře zajištěný, nepochybný a nijak nezatížený, se píše se řádný pravoplatný dluhopis, a to před notářem, který budíš osobou jak jen možná seriózní a kterého si zatím koncem vybere půjčovatel jako ta smluvní strana, která má největší zájem na bezvadném vyhotovení řečeného dokumentu. No proti tomu opravdu nelze nic namítat. Nechtěje pak zatížit své svědomí nějakým pomyšlením, hodlá půjčovatel za svou půjčku nežádat více než pouhý jeden halíř z 18. To by bylo 5,5 ze 100. No, podívejme, tomu říkám slušnost, to si opravdu nemám na čistě. Svatá pravda. Ale anž to řečený půjčovatel toho času nemá v hotovosti částku, o kterou jde, a sám je nucen z pouhé ochoty k vypůjčovateli si ji vypůjčit od osoby třetí, a to při sazbě jednoho haléře z 5, je slušno, aby řečený prvovypůjčovatel hradil i tento úrok, samozřejmě bez újmy ostatních práv a nároků půjčovatelových, jelikož ten přeci jen v jeho zájmu je ochoten vypůjčit si řečenou částku. Čertu, co je to za Turka nebo za Žida, to je víc než 25%. No, svatá pravda, docela má řeč, musíte si to rozmyslit. Čertu, co já si mám rozmýšlet, potřebuji peníze, tak musím na všechno kývnout. Docela má řeč. Máš tam ještě něco? No už jenom malilinký dodateček.
Z požadovaných 15 tisíc franků může půjčovatel vyplatit hotově toliko 12 tisíc a za zbývající 3 tisíce přijme vypůjčovatel svršky, ozdobné předměty a cennosti, které jsou uvedeny v připojeném seznamu a které řečený půjčovatel podle nejlepšího vědomí a svědomí ocenil jak možná nejmírněji. No co to má znamenat? No poslechněte si ze seznámeček. Za prvé. Jedno lůžko o čtyřech nohách s roztomilou aplikací z Uherských krajek na podkladě barvy olivové kolem postranic. K tomu 6 židlí a prošívaná přikrývka, vše zachovalé a počité jemnou dikitou, hrající z modra do červena. Dále, jedna závěsná nebesa na způsob stanu z trvanlivé bledě růžové šerpy, s hedvábnou počívkou a třpení. No co chtěl, abych no, s tím dělal? Jen poslouchejte. Dále, jeden ručně vázaný čaloun s četnými milostnými výjevy ze života lidu venkovského. Dále, jeden velký ořechový stůl na obou koncích vytahovací o 12 soustruhovaných sloupcích neboli pilířích, dole přizdobených příslušnými 6 trnoži. No co já si počnu? No počkejte. Dále, 3 hrubé mušky, celé vykládané perletí s příslušnými rozsochami. Dále, jedna cihlová pec s 2 křivulemi a jedním recipientem před mi tyto nemálo užitečnými promluvníky lučby. Já pokmu. Počkejte. Dále, jedna boloňská loutna se všemi strunami, mimo ty, které chybí. Dále, jedna souprava stolních kuželek a jedna šachovnice, včetně kostek, na hru dámy, vesměs neocenitelná pro ukrácení dlouhé chvíle, když člověk zrovna nemá nic lepšího na práci. Dále, jeden vycpaný aligátor, půl čtvrté stopy z déry, zajímavá to ozdoba každého salonu, vhodná k zavěšení na stropě. Celý ten soubor předmětů pak bratrovi v ceně aspoň půl páta tisíc franků ocenil půjčovatel z uznalosti na pouhé 3 000. Hrom, aby dochl do toho chlapa jistého uznalostí, takový hrdlořez, taková pijavice. A viděl to kdy svět takovouhle lichvu? Nejenom, že mě odírá na úrocích jako poha, než mi vrazí za 3 000 kdejaké veteše, kdejakou propadlou zástavu, ani 300 za to na rampádí nedostanu. No, a přesto mu na to na všechno musím přistoupit. Drží mi nůž na hrdle, má mě v hrsti a on to ví. No. Nezlobte se na mě, pane, ale tak se mi zdá, že jste na nejlepší cestě zničit se jako jeden můj známý, který taky vybíral peníze napřed, kupoval draho, prodával lacino a jed své oblí na stojat. No takhle to dopadá s mladými lidmi, když jejich otcové jsou takový zatracení lakomci. No pak ať se nediví, že čekají na jejich smrt. Jen co je pravda. Lakota toho vašeho by naštvala i Beránka. Nemám chvála pánu Bohu zvláštní sklon k šibenici, když se kamarádi občas pouští do všelijakých kšeftíků, vždycky radši uhnu včas a jdu raději dál o toho cen trošku zaváně oprátku, ale věřte mi, váš otec, ten mě svou lakotou zrovna porouká, abych ho okrad. A kdybych to udělal, tak bys ještě myslel, že mám zásluhu. Půjč mi na chvilku ten seznam, ať si ho ještě jednou přečtu. Kmotr Šimon, no tak co je? Dobrý. Jo. Je to mladík a potřebuje ty peníze. Jo. Je na tom tak, že vám přistoupí na všechno, aby je dostal. No. Poslíšte, kmotře Šimone, myslíte, že to není riskantní? No. Znáte jméno, poměry a rodinu svého chráněnce? Poví vám to všechno sám. Jo. Jeho sluha mě ujistil, že budete spokojen, jo, až ho poznáte. Jo. Já vím, že pochází z velmi bohaté rodiny, že jeho matka už nežije, a že se vám zaručí třeba písemně, že jeho otec už má taky na kahánku. No to už je něco. No. Křesťanská láska, kmotře Šimone, nám ukládá, abychom svým bližním dělali radost, když to může být. Sama sebou. Co to znamená? To je přece náš kmotr Šimon, jak to, že mluví s vaším otcem? Jak se dozvěděl, kdo se nevyzvonil svůj doktor? Je. Vy máte ale nějak naspěch. Kdo pak vám řekl, že je to tady? Cože? Já jsem jim to, pane, neprozradil, kdo jste a kde bydlíte. Ale nic se nestalo, oni to nikomu neřeknou a můžete se s nimi domluvit hned tady. No to je ten pán, co si od vás chce půjčit těch 15 tisíc. Cože ty, Lotře, tak ty se takhle trestu hodně spouštíš? Cože, tatínku, to vyděláte tyhle čisté obchody, to ty se chceš zničit takovými výpůjčkami? To vy si chcete pomoci takovouhle lichvou? To ti není hampa takhle vyvádět? Takhle po hlavě se vrhat do propasti nejbezúžnější rozbrčelosti, takhle ostoudně rozhazovat mění, které tvý rodiče nashromáždili v potu tváři. A to vám není hamba se takhle zostouzet takovými obchody, takhle obětovat čest a jméno svému nenasytnému mamonářství, takhle zvelebovat ještě nejsprostší praktiky, na jaké kdy připadly
nejvykřičenější lichváři. Oči, darebáku! Je mi oči! Má! To je legrace. To stojí za všechny peníze, že on, dědek, tady někde musí mít celý sklad se starým hrabuldím. Z toho jeho seznamu jsem zatím alespoň neviděl jedinkou věc. I heleme se, pan Čipera, kde pak ty se tu bere? A je, milost paní Frozina, co pak ty tu děláš, co? To, co všude koukám se přitočit mezi lidi, koukám se jim zavděčit a koukám na tom taky něco trhnout, protože se tak trochu vyznám v tlačenici. Ty to víš nejlíp, že na tomhle světě jen chytrá hlava se nestratí a že našinec od samého pána Boha nemá jiného důchodu, než trochu těch pletich a příčinnosti. Máš na něco zaděláno s naším starým? Mám. Zařizuju mu nějakou maličkost a doufám, že na tom něco trhnu. Od koho? Od něho? To abys byla zrovna umělec. Ten by se dal pro krejcar koleno vrtat. Jsou takové služby, že každého naladí na mě. Račte odpustit, milostivá, ale to ještě neznáš pana Harpagona. Taková služba prostě není, abys uznalosti za ní pustil chlup. Pochvaly, poklon a sladkých řečí od něho užiješ, školy budeš štít, ale peníze... Vyloučená věc. Božínku, co pak jsem dnešní, málo jsem se naždímala lidí. Jen si myslí, na to asi krátká. Jak jde o peníze, s ním nehneš. No jo, když se jen podívá na někoho, kdo by na něm něco mohl chtít, dostane psotník. Tam má zaťatou žílu, tomu probodává srdce, tomu rve útroby z těla. A když mu někdo... Ale ztratím se, radši spadá. No tak co, Frozino, jak je? Je mi nánkuvi, ale vypadáte dobře, vždyť vy zrovna kvetete zdravím. No já? Takovou barvu jste neměl, co vás znám. Vážně? No jejde, hotový mladík, znám jich dost, že jim 25 a jsou to starci proti vám. A vidíš, Frozino, a je mi už dobrých 65. No a to je toho, je to snad nějaký věk, abyste viděl rozkvět života, to je, stojíte na prahu nejlepších mužných let. No svatá pravda, ale... O nějakých 20 mým by přece jenom neškodil. Dejte pokoj, k čemu by vám byl, jaký vy máte kořínek, dožijete se stovky. Myslíš? Nic si nemyslím, já to vím, že cinko na vás tomu nasvědčuje. Počkejte, držte chvilku. Co pak je? Tady to máte. Tuhle mezi očima, znamínko dlouhého života. Ty se vyznáš těchto věcech? Samo sebou, ukažte ruku. Mačičko skákavá. Co pak je? Tomu říkám čára života. Co pak nevidíte, kam až jde? Až do rukávu a co to má znamená? Na mou duši, řekla jsem 100, ale vy tady budete 120 let. Myslíš? Když vám to říkám, vás budou muset klackem ubít. Ještě pochováte své děti a děti svých dětí. No, tím líp. A jak to vypadá s naší věcí? Je mi nánku. To je zase otázka. Už jste někdy viděl, abych já se do něčeho dala, ono se to nepovedlo. A snadky, to je vůbec moje. Taková partie není, abych já ji za chvilku nedala nějak dohromady. Tak si myslím, kdybych si to vzala do hlavy, že bych oženila sultána tureckého s dožetem benátským. Ale náš případ ovšem není tak obtížný. Jsem u nich pečená, vařená a tak už jsem měla příležitost, abych jim oběma důkladně pověděla o vás. A taky jsem už řekla matince, jak jste stran Mariany pojal úmysly, když jste ji zahlíd na ulici a viděl koukat z okna. No a co ona na to? Náramně jí to potěšilo. A když se jim ujistila, že by vám bylo moc a moc milé, kdyby se její dcera dnes večer účastnila uzavření svatební smlouvy vaší dcery, okamžitě s tím souhlasila a svěřila mi, abych ji k vám dovedla. Abys tomu rozuměla, musím dnes jako tak vystrojit hostinu panu Anselmovi. Tak by se to hodilo, kdyby se jí účastnila. Samozřejmě, po obědě ať vykoná návštěvu u vaší dcery, pak ať si zaskočí na trh, to její, a potom se zase k vám může vrátit na večeři. No tak pojedou na trh v mém kočáře, já jim ho půjčím. No to jí kápnete do noty. No, ale postiš, Frozino. Jestli pak si s matkou promluvila, jaké své dceři může dát věno? Řekla jsi jí, že se vezmi, kde vezmi, musí kabánek natáhnout? Že si při takové příležitosti musí pustit žilou? Tak daleko ještě nejsem, abych si vzal dívku, s kterou nic nevyžením. Jak to? Aspoň 12 000 ročního důchodu s ní vyženíte. 12 000 ročního důchodu?
Samozřejmě. Zaprvé od malička vedená k náramné střídmosti. Je zvyklá živit se výhradně salátem, mlékem, sýrem a jablky. A nestojí tudíž o žádné podstrojování švečními polívčičkami, knedlíčky, svítečky a jinými drahými lahutkami, bez kterých by se jiná manželka neobešla. To není maličkost, už na tom ušetříte rok co rok nejméně 3000 franků. Krom toho si ve výstroji a ostatních věcech potrpí leda na nejpřísnější slušnost a protiví si zrovna jakýkoliv přepich, drahé šaty, šperky, nákladné zařízení, po kterých se tolik fantí jiné dívky. A to zase má dobře cenu přes 4000 do roka. Na to nade všecko si přímo protiví hrát karty, což u dnešních dam nebývá zrovna pravidlem. Znám naši čtvrtí jednu, ta jenom za letošek prohrála v očku 20 tisíc. Ale počítejme jenom čtvrtinu. 5000 do roka v kartách, 4000 v oblečení a ve špercích, to máme 9000, k tomu ty 3000 na stravě, není to dobrých 12 tisíc do roka? To je všechno hezké, ale není to nic reálního. No dovolte, jak to žene, když vyženíte takový kus zdrženlivosti v jídle a pití, takovou zásobu zděděné záliby ve skromnosti, takový kapitální odpor ke karbanu, to že není nic reálného. Špatný vtip je to. Chceš, abych ji uznal za věno, kde jaké vydání, co s ní nebudu mít? Přeci nedám kvitanci na něco, co nedostanu, to bych musel napřed něco inkasovat. Je mi nánku, vy se toho ještě navyinkasujete. Říkal mi o jednom kraji, kde prý mají nějaký majetek a vy prý se stanete jeho pánem. No, budu se na to muset podívat. Ale poslyš, Prozino, ještě jedna věc mi dělá starost. Víš, ta dívka, jak známo, je mladá a mladí si spíše hledí mladých a o jinou společnost nestojí. Bojím se, že jí muž mého věku nebude pochutí a že by to mohlo vést k různým drobným nedopatřením v domácnosti, které by mě pranic netěšil. Jak špatně jí znáte, to je další zvláštnost, na kterou jsem vás ještě neupozornila. To tak. Nemůže mladíky ani cítit a má slabost jenom pro starce. Jo, ona? Ano, ona, měl byste jí slyšet. Na mladíka se nemůže ani podívat. Ale když vidí krásného starce s důstojnou bradou, nebo bez ní, je hned celá pryč. Čím starší, tím více jí líbí. A varuju vás, ne, abyste se před ní dělal mladší, nejste, když vám není aspoň 60, nejste pro ní mužský. Nejsou tomu ani 4 měsíce, co z ničeho nic zrušila zasnoubení, protože se ukázalo, že jemu nastávajícímu je teprve 56, a protože si nenasadil brýle, když se chystal podepsat svatební smlouvu. Pro nic jiného? Pro nic jiného, prohlásila, že 56 je jí málo, krom toho je zrovna blázen dobrý. Nepovídej, to je pro mě úplná novinka. To jde tak daleko, že se to až nesluší povídat. No tak řekni, no tak, no. No to je báječné, jsem opravdu nadšen, že má takový vkus. No já ti řeknu, kdybych já byl žena, na mladíky by mě neužil. No bodaj pěkná branže, tihle mladíci takový utřínosí, to by sám pán Bůh, co do nich nemůže shledávat vábné. Je to prostě nepochopitelné a nejde mi na rozum, že se najdou ženy, které je milují. Teda nějaké bláznivé dury, co pak se ženské, která má všech pět pohromadě, může líbit mladík, co pak jsou to vůbec nějaké mužský, tyhle umrnění holobráci a může někdo vážně pomyslet na snatek s takovým božím hovátkem. To já říkám pořád, dejte mi s nimi pokoj, s tou jejich kuřecí unilosti, s těmi jejich třemi chlupy pod nosem, co si je neustále honí, až jim rostou jako kocovrový frňousy. Jen co je pravda, pěkně vypadají vedle člověka, jako jste vy. Tohle je přece mužský, tady se má zrak čím potěšit. Takhle má člověk vypadat, takhle se má strojit, aby se do něj ženská mohla zamilovat. Líbím se ti. Jestli jste prostě okouzlující, jen vás vymalovat, prosím vás, otočte se trochu, to je přece profil, lepší ani nemůže být. Ukažte, jak chodíte. To je přece tělo, to je postava, ta gracie, ta dokonalá nenucenost. A nikde ani stopy po nějakém neduhu. Vážného mi chvála pánu Bohu, není nic, jenom hleny mě trochu trápí. To nic není, vám ta zahleněnost zrovna sluší. A když takhle kašlete, máte svůj půvab. Poslíš, a Mariana si mě ještě nevšimla, ani z dálky mě ještě neviděla. Neviděla, ale pořád si o vás vyprávíme. Načrtla jsem mi vaši věrnou podobiznu a to si ví, že jsem jak se patří, popsala každičku vaši dobrou vlastnost a jaká by to byla pro ní trefa dostat za muže člověka, jako jste vy. No, to jsi udělala dobře, Rozino, děkuju ti za to. Pane Harpago, nemám k vám prozbičku. Představte si, že asi prohraju proces, který bych jinak určitě vyhrála, protože nemám na advokáta. Pro vás by to byla maličkost, kdybyste byl tak laskav. To budete koukat.
jakou ta bude mít radost, až vás uvidí. Ta bude celá pryč. Jenom ten hluboký dojem, jaký na ně uděláváš. Starosvětský krejzlík. Ale nejvíc asi uhranou vaše kalhoty na poutkách, knoflíky u vesty. Ženich na poutkách, knoflíky, to bude něco pro mě. No to mě opravdu těší. Ten proces, pane Hartogone, je pro mě hrozně vážná věc. Jestliže ho prohraju, jsem ztracena. A kdybyste mi jen maličko pomohli, dala bych z vody. Měl jste jim vidět, jak se zrovna mohla rozzářit touhou, když jsem o vás vyprávěla. Oči zářily, když jsem vás líčila zkrátka. Zpracovávala se mi tak, že se už ani dočkat nemůže, až bude ruka v rukávě. A to jsi udělala dobře, Rozino. Na mou duši ani nevím, jak se ti mám za to poděkovat. A kdybyste byl tak hodný a poskytl mi tu malinkou výpomoc, jak jsem vás před chvilkou o ní prosila. Postavil by mě to na nohy, byla bych vám do smrti vděčná. Musím napsat ještě nějaké obchodní dopisy. Neobtěžovala bych vás, kdybych nebyla v takové tísni. No, postarám se, aby večeře byla. Snaží vás, prosím, pane Harpagone, kdybyste byl tak laskavý. Musím běžet, volaj mě, slyšíš? Tav se a pukni, potvoro prašivá. Dal se špína, jde neužili, nic s ním nehne. Ale já to tak nenechám, však si přijdu na své. Když bude nejhůř, ještě je tu druhá strana. No. Tak pojďte sem všichni, ať vám řeknu, kdo co máte dělat. S tebou začnu, Klaudinko. Ano. To je dobře, že už máš vytaseno. Tak tobě ukládám, abys tady všude pořádně vysmejčila. Ano. Ale s citem. Nábytek moc nedrbej, ať neodřeš politůru. Ano. Krom toho ti po dobu večeře dávám na starost láhve. Jestli se některá rozbije nebo se něco ztratí, budu se hojit na tobě a strhnu ti to ze mzdy. Tomu říkám šikovný trest. Běž. Ano. A ty, Tresko, a ty, Propilovci, vy budete při hostině vyplachovat sklenice a nalévat. Ale jen když hosté budou mít žízeň. A ne jako někteří nestydové, co je zrovna ponoukají, když by si napití sami ani nevzpomněli. Počkejte, až vás požádají, a třeba i kolikrát. A hlavně nezapomeňte, abyste do vína vždycky přilili hodně vody. Podejte samého vína, aby se mohli opít. Tak. Máme si sundat bundy, milospane. Sundejte, ale až uvidíte, že hosté jsou tady. A dejte pozor, ať si neošoupete šaty. Co pak nevíte, milospane, že mám přednici jednu jedinou skvrnu od oleje do lampy? A já zas mám takovou díru na zadnici, že je mi s odpuštěním vůbec... Budeš ticha, tak se s tím drž hezky, takhle při zdi. A ty si při servírování drž klobouk takhle na té skvrně. Běžte. A ty, dceruško, ty budeš dávat pozor, co se sklidí se stolu, aby nic nepřišlo na zmar. To mladým dívkám sluší líp než cokoliv jiného. A teď se hezky uprav a přichystej, abys mohla jak náleží uvítat moji nastávající. Přijde tě navštívit a pojedete potom spolu na trh. Rozuměla jsi? Rozuměla, tati. Tak. A ty, synáčku, měj laskavě na paměti, že ti jen z pouhé dobroty promíjím, co jsi mi provedl. A nekřeň se mi na ní. No proč já bych se měl na ní křenit? No, známe to, známe, jak se na to dívají děti, když se jim otec znovu žení a jakýma očima pozorují tu takzvanou macechu. Ale záleží-li ti na tom, abych ti prominul tvoji poslední klukovinu. Velmi ti doporučuji, abys k té dámě byl roztomilý a uvítal ji, jak jen možná přívětivě. No, abych vám řekl pravdu, tatínku, že by mě to těšilo, že se má stát mou macechou, to tedy ne, to bych vám lhal, ale že ji uvítám přívětivě a že k ní budu roztomilý, na to se můžete spolehnout. V tom vás poslechnu na punti. Aspoň se o to snaž. Uvidíte, že nebudete mít nač si stěžovat. To uděláš dobře. Valére. Ano, pane. Pojď, radit. Pojď sem, potře, Jakube. Tebe jsem si nechal naposled. Přijete si mluvit se svým kočím nebo se svým kuchařem? Jsem jedno i druhé. Chci mluvit s oběma. Ale s kterým napřed? S kuchařem. Tak račte posečkat, hned to bude. Prosím tě, co to tam tropíš za kejkle? Tak a je to. Račte mluvit. Odhodlal jsem se... Co? Odhodlal jsem se dnes večer uspořádat hostinu. Světe zbožce, to je div. Kmotře Jakube, uvaříš nám něco dobrého. No, když mi dáte hodně peněz, beze všeho. Peníze, peníze, pořád jen peníze. Nic jiného nemají celý den než peníze, peníze. Celý den mají jen to jedno v hubě, peníze. To je jejich peníze. Něco tak drzého, kmotře Jakube, jsem jak živ neslyšel. Tak. Dobře, uvařit za moc peněz, to nic není. To je to nejlehčí na světě. To dovede každý pitomec. Tak. Ale... Za málo peněz uvařit hodně a dobře, to dělá kuchař.
kuchaře. Za málo peněz hodně a dobře. Samozřejmě. Víte co, pane správce, když jste takový chytrák, ukažte mi to a uvařte tu večeři místo mne. Bez tak tu do všeho strkáte nos, jako by se bez vás nic neskončilo. Budeš ticha. Tak co potřebujeme? Tady pán správce vám uvaří za málo peněz, hodně a dobře. Odpovídej, nač se tě ptám. Kolik vás bude u stolu? 8. Nebo 10, ale počítej raději 8. Když se nají 8, nají se jí 10. No. Samozřejmě. Tak to bychom, dejme tomu, měli 4 polévky s bohatým závarem a 5 míst předkrmu. Polévky radši kropitvy s kapustičkou zdravotní zemných zelenin, kakni s bílou zetkvičkou. Předkrmy sekaná z kuřat, paštika z holoubat, risotto smetanový klobás, slaný, že? To ještě už na jídlo pro celé město. Pečeně pyramida z různých pečení na velemíse, 2 velké telecí ledviny po panensku, 3 bažanti, 3 kapouni, 6 perliček, tucet kropitvy, tucet holoubat, 2 tucty křeplek a 3 tucty kvíčka. Od čeho chceš mě přivést na mizinu? Jako deset. Ještě nejsi sticha. Chceš, aby všichni pukli? Nebo si snad myslíš, že milospán si zve hosty, aby je zabil obžerstvím? No. Jen si přečti nějakou zdravověru, nebo se optej lékařů, jestli něco horšího pro lidské zdraví, než nestřídmost v jídle. Svatá pravda. Pamatuj si k moci, Jakube, ty a všichni kuchaři na světě, že tabule přetížená krmí je vražda. Vražda. Hotová vražda. A že se hostitel, který to se svými hosty myslí dobře, řídí především pravidly nejpřísnější střídmosti. Tak. A že podle výroku jednoho středověkého mudrce člověk má jíst, aby žil, a ne žít, aby jedl. Skvěle řečeno. To je nejkrásnější výrok, jaký jsem kdy slyšel. Pojď sem, ať tě za něj zulíbám. Slyšel jsi, člověk má žít, aby jedl, a ne jíst. Tak to není, jak jsi to říkal. Člověk má jíst, aby žil, a ne žít, aby jedl. Tak je to, slyšel jsi? Prosím tě, který génius vyslovil tenhle výrok? Nevzpomenu si teď, jak se jmenoval. V žádném případě nezapomeň mi ta slova napsat, dám si je vylít zlatými písmeny nad krbu. A nezapomenu. A co se týče hostiny, jen to nechte na mě. Však to zařídím, jak to má být. Ach, buď tak laskavý. Líp, aspoň s ním budu mít méně práce. Prosím tě, a pamatuj, aby tam byla taková jídla, co se jich moc nesní a co hned z kraje zasytí, jako třeba hodně tučné prasečí boby se skopovým a vařená sekaná s porádnou přílohou mrkve. Spolehněte se na mne, pane. Tak a teď k motce, Jakube, dáš do pořádku kočár a koně, pojedeš s nimi na trh. S našimi koňmi, milospane? Tak. S těmi tak někam dojedu. Vždyť tu už ani neuzdvihnou nohy. Neřeknu, že leží na slaní, to by mě pánbu musel potrestat, protože žádné nemají. Ale mají u vás pořád tak přísný půst, že už to ani nejsou koně, ale mátohy, nebo strašidla na způsob koní. No, simulanti, teď nic nedělají. No a když nic nedělají, tak myslíte, že nemusíš rád? Tak si myslím, že by jim chudirán bylo 100krát milejší, kdyby dělali, až by se z nich kouřilo a taky podle toho žrali. Srdce mě to může utrhnout, když je tak vidím samou kost a kůži. Vždyť já k těm svým koním mám takový cit, že mi to přijde, jako bych to byl já sám, když je tak vidím zkoušet. Každý den si pro ně utrhuju od huby. To už ani není lidský milospane být takhle nelítosný k blížním. No, snad nebude tak zle pro těch pár kroků na trh a zpátky. Ne, netroufám si s nimi jet. Až lehnout je snad bičem kudry, to by mě snad musela ruka upadnout. Jak se tady utáhli kočáři, když se sami sotva vlečou? Řeknu sousedovi Pikárdovi, aby je řídil. Tak. Tuhle toho bestek budem potřebovat tady, abych chystal večeři. Budu jenom rád, když nezdechnou pod mou rukou. O, komu to Jakub dělá citlivého? No, pan správce, důležitého. Budeš ticha. Tyhle lichometníky ani cítit nemůžu. Já to dobře vidím, že všechno, co dělá to věčné odměřování chleba a vína a dřívy a soli a svíček, že to dělá jenom proto, aby vás pošimral, aby se vám zalichotil. Z kůže bych vyletěl, když na to koukám. A je mi to líto, když musím o vás poslouchat, co se říká. Vždyť já vás mám celkem rád, i když mám na vás vztek. A hned po mých kobylách jste mi ten nejmilejší člověk na světě. Tak moc, Jakube. Mohl bys mi říct, co se o mě povídá? No. Moh, milospane, kdybych věděl, že se proto na mě nebudete zlobit. Ne, vůbec ne, jen povídej. Nerač to odpustit, já moc dobře vím, že vás to dopálí. Ne, naopak, bude mi to velmi milé, když se dozvím, jak se o mě mluví. No, když to chcete mrmomocí vědět, já to řeknu rovno. No. A člověk přijde, kam přijde, všude si z vás dělají dobrý den, všude si z nás střílej, že sloužíme u vás, všude jsou bez sebe rozkoši, že vás můžou drbat a vymýšlet si o vás historky, jaký jste škrob. Jeden povídá. No. Jeden povídá.
Vy se budete zlobit. Ne, vůbec ne, ani dost málo ne. Že si dáváte tisknout zvláštní kalendář, kde jsou postní dny vytištěny dvakrát, abyste mohl čeláce dvakrát utrhovat na stranu. Druhý zas, že se služebnictvem chytíte vždycky před Ježíškem, nebo než má od vás odejít, abyste jim nemuseli nic dát, milospane. A třetí vypravuje, že jste žaloval u náhradu škody sousedovi skočku, že vám sežilo kost močůnky. Čtvrtý dává k lepšímu, že vás jednou v noci nachytali, jak jste vlastním koním krat oves od huby a že vám jich váš kočí. Co? Ten, co tady byl přede mnou, pod mě nandal nespočetných a vy, že jste ani necek. Zkrátka člověk se nemůže ukázat mezi lidmi, aby neslyšel na každém kroku, jak si vás podávají. Jste vykřičený po celém městě a kde komu prosmí. A jináč vám neřeknou, než ten špína, ten vytříduk, ten krkoun, ta pijavice. A ty si pitomec, padouch, darebák a nestida. No, neříkal jsem vám, milost pane, že se budete zlobit, když vám řeknu pravdu. Tak, abys věděl, jak se mnou mluví, ty. Tak se mi zdá, že se vám upřímnost nevyplatila. Mordiej, do toho vám nic není, vy jeden přivandrovaný náfuko. Co vy se mi máte co smát? Smějte se sobě, až vám někdo zmaluje záda. Ale milý drahý kmotře Jakube, jen se prosím vás tak nezlobte. Už se dává podat. Radši tedy pak vědět, pane posmíváčku, že mi vůbec není do smíchu. A jestli mě dopálíte, že vás rozesměju ještě docela jináč. Pomalu. Jaké pak pomalu a zrovna ne? No tak prosím vás. Abyste věděl, jste nestyda. Ale milý drahý kmotře Jakube. Já nejsem žádný váš milý a drahý, když popadnu hůl, spráskám vás jako psa. Cože? Hůl? I když nic takového jsem přece neřekl. Víte tady pak, pane, otevř hubo, že bych vám sám mohl napráskat. No jestli. A že když se to vezme kolem a dokola, nejste než kus vařbuchty neomaleného. Víte, já to dobře vím. A že mě ještě neznáte. Opušte mi to. Ty, že mě spráskáte jako psa. To jsem jenom tak žertoval. Tak já na tyhle vaše žerty nejsem zvědav. Ne a ne. Abyste po druhé tak hloupě nežertoval. Romavitou upřímnosti. To je ale nevděčné zaměstnání. Bude dneška slůvka pravdy neřeknu, a kdyby mi huba měla upadnout. Nic bych neříkal, kdyby mi nabil pán. Ten má na to jaksi právo. Ale ten správce, ten si dá na mne pozor, jestli já se mu dostanu na kobylku. Je vám divně, paní Frozino, nejspíše strachy z toho seznámení. A proč pak, děvenko, čeho byste se bála? Ještě se ptejte, co pak si to nedovedete představit, jak je člověku, když ho vedou k šibenici, na které má viset? To já taky vím, že jsou příjemnější způsoby smrti, než je pan Harpagon. A vidím vám na oči, že si pořád ještě teď tak trochu myslíte na toho mladíčka, co jste mi o něm povídala. To víte, že myslím. K tomu se vám přiznám bez mučení, že ty návštěvy ve vší počestnosti, které u nás vykonal, ve mně zanechali hluboký dojem. A víte už aspoň, kdo to je? Kdo to je, nevím. Vím ale, že je to člověk k pomilování. A že kdyby bylo na mě, vzala bych si ho raději než koho jiného. A že hlavně kvůli němu mám takový strach z toho manžela, co mi dávají. Můj ty božínku, všichni tihle mladíčkové jsou k pomilování, taky na to dost řeší, ale povětšinou jsou chudí jako myši, proto je pro vás stokrát lepší vzít si bohatého, starého a mít z toho peníze. To celý ve všem si tak docela nepřijdete na sebe a někde by měl člověk zrovna žaludek s takovým manželem, ale vždyť to není navždycky. Umře vám co nevidět a pak věřte mi, to budete si moc dopřát onačejšího, co vám všechno vynahradí. A není to divné, Frozino, že člověk pro své štěstí musí čekat na něčí smrt? A smrt se neřídí každým přáním. Dejte pokoj, berte si ho přece pod tou podmínkou, že vás co nejdřív udělá vdovou, výslovně si to dejte do smlouvy, to by byl přímo vrchol nestydatosti, aby vám neumřel do 3 měsíců. Už je tady pan Harpagon. Tady ho máte v celé kráse. Pane bože, ten vypadá. Odpusťte, má krasotínko, že vás vítám s brýlemi na nose. Jsem si dobře vědom, že vaše půvaby jsou dost do očí bíjící, dost zjevné sami sebou, aby je člověk postřehoval i bez brýlí. Ale vždyť i na hvězdy se díváme skrze sklo. A já směle tvrdím a ručím za to, že vy jste hvězda.
A to hvězda ze všech hvězd. Ta hvězda nejhvězdovatější. Frozino mlčí jako zařezaná. Nevypadá zrovna, že by byla nadšena, že mě vidí. To je tím, že se ještě nevzpamatoval a pak taková dívenka se stydí dát hned na poprvé najevo, jaký úsad. To je pravda, to je pravda. A tuhle jde dcera, mé sladké poupátko, aby vám složila svou poklonu. Odpusťte, slečno, že k vám přicházím teprve dnes. Naopak, slečno, udělala jste, co bylo na mě. Já jsem vás měla navštívit první. Jak vidíte, je už velká. Čím horší bejlí, tím víc to roste. To je ale protiva. Co říká naše krasavička? Jste báječný. Oh, jste až příliš vlídná, můj zbožňování hodný andílku. To není člověk, to je netvor. Uctivě děkuju za laskavost. Já to nevydržím. A tuhle jde syn. Taky se vám chce poklonit. Rozíno, to je on. To mu říkám náhodička. Jak vidím, je vám divné, že mám tak odrostlé děti, ale brzy je vybudu z domu oba dva. Já bych řekl pravdu, slečno, bylo to pro mě nemalé překvapení, když mi prvé otec oznámil, co zamýšlí. To tež mohu říct já o sobě. Nedadála jsem se tohoto setkání a je pro mě právě takovým překvapením jako pro vás. Nebyla jsem na ně ani dost málo připravena. Musím uznat, slečno, že otec ani nemohl volit lépe a že je mi upřímným potěšením, že mám tu čest vás uvítat v našem domě. Nemohu ovšem tvrdit, že bych byl nadšen, kdybyste pojala úmysl stát se mou macechou. To je drzost takhle jí přivítat. A já vám mohu dát jen jedinou odpověď. Se mnou je to zrovna tak. A pakliže vám se nechce mít mě za macechu, mám já stejnou nechuť mít vás za syna. Dobře mu to dala. Na hrubý pytel hrubá záplata. Omlouvám se vám za syna, má krasotínko. Je to drzý kluk a hloupý k tomu a neví ještě, co povídá. Už na to mě nechcete, abych zapřel své srdce? Budeš tichá. Neráčil bys laskavě změnit tón? Když tedy chcete, abych laskavě změnil tón, dovolte, slečno, abych mluvil jménem otcovým a vyznal vám, že jsem jak živ neviděl nic tak rozkošného, jako jste vy. Že neznám větší štěstí, než zalíbit se vám a že stát se vaším manželem si jedný jeví údělem šťastnějším a blaženějším, než být císařem světa. Pomalu, synku, pomalu. Vždyť tuhle poklonu skládám slečně vaším jménem. Snad mám sám jazyk, abych se vyjádřil a nepotřebuji, abys mi dělal advokáta. Ať hned zapřáhají. Pravda, pojedeme raději rovnou na trh, abychom se tím dřív vrátili, mohli se věnovat jenom vám. Odpusťte, má krasotinko, že jsem se nepostaral, aby vám před projížďkou podali nějaké občerstvení. Myslel jsem na to, tatínku, a dal jsem přinést několik mis mandarinek, citronů v cukru a jiných sladkostí, to samozřejmě všechno na váš účet. Valer, váš syn se zbláznil, pane. Myslíte, tatínku, že toho bude málo, slečna vám to laskavě promiň. To nemuselo být. Ano. Už jste někdy viděla skvostnější briliant, než má tuhle otec na prstě? Má opravdu báječnou jiskru. Ano, musíte si jej prohlédnout zblízka. Pardon. Je v skutku překrásný a má neporovnatelný oheň. Nikoliv, jak slečno, je nyní v rukou příliš krásných. Můj otec vám jej dává dar. Kdo já? Víte, tatínku, že si přijete, aby si ji ponechala z lásky k vám. Co? No, že se ještě ptám, vidíte, dává mi znamení vám a stůj, co stůj přimět, abyste si ten prsten nechala. Ráda bych. No, to nemyslíte vážně, vždyť vidíte, že není ani popyšlení na to, že by si ji vzal zpět. Já se vzteknu. No, vidíte ho, jak se zlobí. Ty potvoro, s potvorou. Vidíte ho, jak je zoufalý. Není to mávina, tatínku, dělám, co mohu, aby si tu maličko snekala, ale nechce si dát říct. Bídáku, bídáku. No, vidíte, tatínek se na mě hněvá, sleč. Božinku, nechte to upejpání, nechte si ten prstínek, když na to milost pánovi tolik záleží. Jen abych vás nepohněvala, nechám si je zatím u sebe. Vrátím vám, až se to hodí. Milost pane, je tam nějaký člověk a přeje si s váma mluvit. Řekni mu, že teď nemám kdy, ať přijde jindy. Ale on říká, že vám přinesl peníze. Peníze? Promiňte, laskavě, hned se zase vrátím. Valére, Valére, prosím tě, dohledni na to boží dopuštění a hleď zachrání, co se dá, ať to můžeme vrátit kupci. Spojně to se na mne, pane. Lup, jeden prašivá vlastního oce by přivedl na mizinu. Bratr se mi svěřil, slečno, jak vás má z duše rád. Vím až příliš dobře, co člověk zkusí, když je na tom jako vy.
Proto mi věřte, že na vašem soužení beru nejvroucnější účast. Není to malá útěcha, když člověk vidí, že je při něm bytost jako jste vy. A proto vás snažně prosím, slečno, abyste nám zachovala tuto šlechetnou přízeň, která nám tolik oslazuje nepřízeň osudu. Jste vy to ale párek smolařů. Že jste mi neřekli dřív, jak to s vámi je. Já bych vás ušetřila těchhle trampot a nehnala věci tímhle směrem. No to moje nešťastná hvězda tomu tak chtěla. Jak jste se rozhodla, krásná Mariano? Což pak já se mohu nějak rozhodovat? Což pak já ve své závislosti mohu něco víc, než toužit a doufat? Lepšího spojence ve vašem srdci nenajdu? Co chcete, abych udělala? I kdybych se nakrásně dokázala přenést přes ohledy, kterými se vázána jako dívka, být bezohledná k mamince bych nedokázala. Od malička mě zahrnovala nejnižnější péčí a já bych nikdy nedokázala způsobit jí zármutek. K ní se mějte, jí si nakloňte a bude-li záležet jen na tom, abych já se vyslovila pro vás, ráda se přiznám ke všemu, co pro vás cítím. De Frozino, Frozinečko, ani vy nám nepůjdete na ruku. Je, Minánku, to je zas otázka, jestli. Přece mě znáte, jaká jsem od přírody dobračka. Mám srdce až tůze měkké. A když vidím dva lidičky, co by se ve vší počestnosti chtěli dostat za sebe, nesemám podržení, abych jim nějakou tou službičkou nepomohla. Co by se tady dalo udělat? Přemýšlejte trošku. Poraďte nám něco spasitelného. Vymyslete si něco, abyste napravila, co jste spískala. To se řekne. Co pak vaše matka? To je celkem rozumná osoba a dá si třeba říct, aby požehnala synovi místo otci. Ale potíž je v tom, že váš otec je váš otec. Samozřejmě. Tak si myslím, když dostane košem, že bude mít vztek a že asi sota bude v náladě, aby přivolil k vašemu sňatku. Mělo by se to raději narafečit tak, aby vám dal Kvinde sám. To je pravda. Já dobře vím, že je to pravda, ale jak to dokázat, v tom je ten čert. Počkejte. Kdybychom našli ženskou, ne zrovna nejmladší, fortelnou, tak asi jako já, trochu herečku, aby dovedla zahrát vznešenou dámu, nějaké to komonstvo už bychom někde splašili a nějaký ten řachavý titul, jak bychom třeba paní Vévodkyně nebo paní Markraběka od někud z Dolní Bretaně, to by v tom byl čert. Aby mi váš otec neuvěřil, že to je ukrutná bohačka, kromě pozemku a zámku, dobrá aspoň za 100 000. A že se do něho tak zbláznila, že nemá jiné touhy, než stát se ho manželkou a nechat mu připsat všechen svůj majetek. To se ví. Vy se mu líbíte, ale penízky ještě o kapánek víc. A když nám jednou sedne na lep a dá svolení k vašemu sňatku, pak ať si dělá, co umí, až přijde na to, jak je to 100 000 jeho markraběnky. To je skvělý nápad. Jen to nechte na mě. Zrovna jsem si vzpomněla na jednu svoji dobrou známou, která je na tohleto jako dělaná. Tatínek. Ouha, syn své nastávající mace šelíbá ruku a nastávající macecha se mu moc nebrání. V tom něco vězí, čert jim věř. Kočár čeká. Můžete jet, jestli chcete. Jestli nemůžete, vy, tatínku, doprovodím dámy sám. Ne. Ty zůstaneš tady, však se projedou i bez tebe. Něco ti chci. Poslyš. Macecha, nemacecha. Jak se ti ta dívka líbí? Jak se mi líbí? Ano, její chování, její postava, její krása, její duch. No tak, tak. To je všecko? Abych vám řekl pravdu, tatínku, dost mě zklamala. Chováním je to vyložená koketa. Postavu má všelijakou, o kráse tu těžko mluvit, o duchu, jak by smet. Nemyslete si, že vám ji chci rozmluvit, macecha je macecha, tahle mi bude stejně milá nebo nemilá, jako každá jiná. Ale říkal jsi... Řekl jsem jí pár zdvořilůstek, ale čistě kvůli vám. Tak se ti moc nezamlouvám. Mně ani trochu. To je škoda. To je škoda, to je škoda. To mi totiž hatí něco, co jsem si prve vzal do hlavy. Víš, když jsem ji tak viděl, napadlo mě, že přece jenom už mám léta a dostal jsem strach z lidských řečí, že si beru takovou mladou. Rozhodl jsem se, že toho nechám. Ale poněvadž jí stojím v slově a protože jsem se o ní ucházel, dal bych ji býval tobě. Kdyby ti nebyla tak protivná. Mně? Ano, tobě. Za ženu. No tak něco vám řeknu, tatínku, podle mého vkusu sice zrovna není, ale abych vám udělal radost, vzal bych si v případě, kdybyste vy si to přál. Milý zlatý, v tom já jsem rozumnější, než si myslíš.
Ani mě nenapadne, abych znásilňoval tvé city. Ale tatínku, kvůli vám si udělám rád to násilí. Ne, manželství bez lásky nemůže být šťastné. Ale to se třeba dostaví dodatečně. Říká se přece, že láska je často plodem manželství. Ale co tě nemá? To je pro mužského nebezpečná hra. A mívá nějaký osudné následky, které bych si za nic na světě nechtěl vzít na svědomí. Kdybys k ní měl aspoň trochu sympatie, řekl bych, s pánem Bohem, vezmíš si ji sám. Ale jelikož tomu tak není, vrátím se k svému původnímu rozhodnutí a vezmu si ji sám. Tak to vám, tatínku, musím tedy nalít čistého vína a prozradit vám naše tajemství. Je pravda, že jí miluji od prvního okamžiku, co jsem jí spatřil na procházce a že jsem vás hned chtěl požádat o její ruku, ale zdrželo mě od toho jen to, že jsem věděl, jaké s ní máte úmysly a bál jsem se, abych si vás nerozhněval. A byl jsi už někdy u ní? Ano, byl. Jednou nebo víckrát? Na to, jakýkrát se znám dost často. A dobře tě přijali? Dobře, třeba nevěděli, kdo jsem, proto byla prvé Mariana tak překvapena. A vyznal jsi svou lásku, že si ji chceš vzít? Vyznal i její matce, jsem to letmo naznačil. A ona vyslechla tvou nabídku? Ano, vyslechla, dokonce velmi zdvořile. A dcera opětuje tvou lásku? Smím-li věřit tomu, co mi dává najevo. Mám právo se dojímat, že jí nejsem protivný. To jsem rád, že se tomu přišel na kloub. To jsem chtěl vědět. No tak, víš ty co, milý synu, já ti to povím. Pustíš laskavě tuhle lásku z hlavy. A přestaneš se ucházet o dívku, o kterou se ucházím já pro sebe, a vezmeš si okamžitě a bez reptání tu, kterou ti určím. Tak, tak vy na mě takhle, tatínku, dobře. Když ušlo, došlo tak daleko, prohlešují slavně, že mě ani nenapadne, abych se lásky k Mariáně vzdal, že není na světě kroku tak zoufalého, že bych se ho neodvážil, abych vám ji vyrval. A jestliže vy máte souhlas její matky, však já si najdu jiné spojence, kteří budou bojovat za mne. Tak, to ti nestydo! Kdybys měl tu drzost, lez mi do zelí. Já vám lezu do zelí, vy mi lezete do mého. A nejsem já tvůj otec a nejsi mi povinován synovskou úctou. V těchto věcech synové nejsou povinováni svým otcům a láska nezná bratra. Tak já tě naučím vážit si otce, holí tě tomu naučit. No, jen si vyhrožujte, máte to marné. Řekneš se Mariany. Ani mě nenapadne. Hůl, honem hůl, dejte mi hůl. Ale páni, co pak to tu máte, co pak byste rádi? Nebuďte směšní. Pomalu, mladý pane, pomalu. Taková nestydatost, takhle se mluví s vlastním otcem. Rozšilujte se, milost, pane. Já mu neustoupím ani opiť. Komu vašemu tatínkovi? Tak už mě na něj jámu. Komu mladému pánovi ještě tak mě, ale jemu. A víš ty co, kmotře Jakube, sám nás rozsoudíš. Ať se ukáže, že mám pravdu já. Beze všeho, milost, pane, pojďte jen kousek dál. Vybral jsem si jednu dívku a chci si ji vzít. A ten ničema se opovažuje milovat ji taky, mě u nosu, a ucházet se o ní, ačkoliv se mu to výslovně zakázal. No to je chyba, to by neměl. No to není to strašné. Vlastní syn dělá soka vlastnímu otci. Už z pouhé uctivosti by se neměl dotýkat mých citů. Máte svatou pravdu, milost, pane, nechte to na mě, já s ním promluvím. Dobrá, když si tě vybral za rozhodčího, ať má co chtěl. Mně je to taky jedno, kdo nás rozsoudí. Ohromná čest. Zamiloval jsem se do mladé dívky, která opětuje mé city a vlídně přijímá projevy mé náklonosti. A otec si usmyslel, že nám naši lásku překazí a uchází se o ní. No to je chyba, to by neměl. No, jak to vypadá na stará kolena, myslet na ženění, s plesnivou hlavou dělat seladona. To by věru měl nechat na mladý. No máte svatou pravdu, tohle přece nemůže myslet vážně. Počkejte, promluvím s ním slůvko nebo dvě. Běž. Mladý pán vůbec není tak umíněný, jak jste říkal. A dá si říct, povídal, že moc dobře ví, že k vám musí mít úctu a že se dal strhnout jenom prvním zápalem. Beze všeho se vám prý ve všem podá, jen když němu budete kapánek slušnější než dosavat a když mu dáte za ženu nějakou jinou, jen aby byla aspoň trochu k světu. No to je jiná. Řekni mu, Jakube, že takhle ode mě dostane, na co si vzpomene. A mimo Marianu, ať si vybere, jakou bude chtít, v tom, že mu dávám úplnou volnost. Nechte to na mě. Tak tedy.
váš pán otec vůbec není takový blázen, jak ho vy z něho děláte. Hmm? Řekl mi důvěrně, že ho jen dopálilo, jak jste si na něho otevřel hubu. A že proti vám vůbec nic nemá, než jen tyhle vaše moresy. Prý vám udělá pomyšlení, jen když se na něho nebudete osopovat a když k němu budete užilý, úctivý, úslužný, jak se na synáčka sluší. Komotřičku, jak vůbec řekněte mu, že když mi povolí Marianu, bude ve mně mít do nejdelší smrti nejodanějšího služebníka, že neudělám nic, než co mi poručí. Tak je to, je svolný ke všemu. Vážně? No to je mi milejší, než nevím co. Už je to hotovo, souhlasí se vším, co jste mu vzkázal. Chvála pánu Bohu! Tak a teď se jenom pěkně domluvit. Pánové, srovnat se vás jedna radost a že jste se prvé nepohodli. To bylo jenom takové malé nedorozumění. Kmotřičku Jakube, za tohle ti budu vděčný do konce života. Není zač, mladý pane, není zač. Otce Jakube, prokázal jsi mě velkou službu. Za to ti patří odměna. Uctivě ručičku líbám, milost pane. Běž a spolehni se, že ti to nezapomenu. Zaplať vám to, pánu, milost pane. Odpusťte, tatínku, že jsem se dal stranou. No, teď to nic nebylo. Moc mě to mrzí. A mě zase těší, že konečně máš rozum. Slibuji vám, tatínku, že do nejdelší smrti zachovám světlou vzpomínku na vaši dobrotu. A já ti zase slibuji, že ode mě dostaneš, co jen budeš chtít. Ale co bych po vás ještě mohl chtít, když mi dáváte Marianu? Cože? Říkám, že mi dáváte všecko, všecičko, když mi dáváte Marianu. Počkej, kdo říkal, že ti dávám Marianu? No vy přece. Já? No samozřejmě. Ne, ty jsi myslíbil, že se jí vzdáš. Já, že se jí vzdám. Ano, ty. Ani mě nenapadne. Tak ty jsi od ní neupustil? Ne, držím se jich zuby nechty. Cože, ty lotře, ty už zase začínáš? Nikdy jsem nepřestal a v tom jsem neobrovil. Vyženu tě z domu! Ha. Vyhodím tě! A navrch tě prokleju. To jsem rád, že vás vidím. Pojďte se mnou hodně. Co se stalo? Pojďte se mnou, jsme z vody. Je to? Tady to mám. No. To je ono, to jsem potřeboval. Pasu potom od rána. No, co je to? Kasička vašeho otce, vyfouk se bojí. No, jak se ti to povedlo? Všecko vám povím, ale teďka zachraň se, kdo může. Zloděj! Pomoc! Vražda! Spravedlivé nebe, jsem ztracen, zničen, zavražděn, podřezaný bych stán! Ukradli mě moje peníze! Kdo to může být? Kde je? Kam se schoval ten zloděj? Není tady? Nebo tahle? Co dělat, abych ho našel? Kam běžet? Kam neběžet? Není důvod. Jako tady? Ha! Kdo je tu pod stolem? Stůj ničemo! Vrať mi mé peníze, padouchu! To je má ruka. Já sám. Jsem z toho celý tumpachový. Nevím ani, kdo jsem. Kde jsem? A co dělám? Ach, moje peníze, penížky. Vy moji zlatí drahouškové, ukradli mi vás. Jste pryč. A pryč je má opora, má útěcha, má radost. Jsem zbytečný na světě. Už tu nemám co pohledávat. Do koláno. Umírám. Jsem mrtev. Jsem podrnem. Co pak se nenajde nikdo, kdo by mě vzkřísil? Nebo kdo by mě vrátil mé peníze? Nebo mi aspoň řekl, kdo mi je vzal? Cože? Říkal jste něco? Ne, nic. Nikdo ani muk. Ale přivedu policii.
a celou domácnost dám vzít na skřípec. Sluhy, sluhy, služky, syna, dceru a sebe taky. Co je to tady za shromáždění lidu? Ať se podívám, na koho se podívám, v jednom každém z nich vidím toho, co mě okrad. Cože? O čem si to tam povídají? O tom zloději? Pro boha živého, nakonec vás prosím, kdybyste se o něm něco dověděli, řekněte mi to. Neskrývá se mezi vámi. Všechno se to dívá po mně a směje se mi. Všichni v tom máte prsty! Ale žůru, pro komisaře, pro drábí, mučidla, šibenice a katový holomky, všechny dám ověsit. Jestli se neschledám se svými penězi, oběsím se potom sám. Jen to nechte na mě, vyznám se, chvála Pánu Bohu, tak trochu ve svém řemesle. Nejsem v něm dnešní a kdybych měl tolik tisíc, kolik zlodějů už jsem přived na šibenici, docela by mi to stačilo. Radil bych policii, aby se ve svém nejvlastnějším zájmu co nejhorlivěji ujala vyšetření této krádeže. A jestliže mi nedopomůže k mým penězům, budu se hojit na ní a dám zatknout policii. Nejdřív se musíme snažit zjistit skutkovou podstatu. Říkáte, že v té skřínce bylo... 30 000 dobře počítaných. 30 000. Pište, písaři. Pozoruhodná to krádež. Je to zločin, tak nade všecko pomyšlení zvlčili, že žádný trest za něj není dost strašný. A jestliže zůstane nepomstěn, nic už na světě není svaté. V jakých penězích byla ta částka? V samých bezvadných luidorech a víc než poctivých pistolích. Koho z krádeže podezíráte? Kohokoliv. A žádám vás, abyste zatkl celé město i s okolím. Ale to by byla chyba, věřte mi. Nesmíme pachatele poplašit. Musíme se nejdřív snažit, abychom měli v ruce nějaké důkazy, než s veškerou přísností zákona zakročíme za účelem retribuce vám odcizených částek. Hned jsem tam, honem mi ho zatím zapíchněte, pořádně opalte na nohách, spařte ve vařící vodě a povězte na. Cože, toho člověka, co mě ukrad? Ale to podsvinče, co mě pan správce právě poslal, co vám je upeču, jak jste to ještě nejel. No to teď nejde. Pojď sem. Vidíš toho pára? Tomu teď odpovíš na jinačí otázky. Nic se nelekejte, milý přítel, já to nemám v povaze, abych dělal někomu ostudu. U mě jde všechno jako po más. Pán je tu taky na večeři? No to teď nejde. Jde o jedinou věc. Abyste si nenechal nic pro sebe, co víte a znáte. No to ročte být bez starosti. To, co vím a znám, se dnes večer dozvíte do puntíku. A že si u nás pochutnáte, za to vám ručím. No to se ví, že v mezích možností. Ty tupče jeden. Tady jde o něco jiného, než o tou pitomou večeří. Chci vědět, co víš o penězích, které mě ukradli. Proboha, přece mu tak nenadávejte. Na čele mu to vidím stát, že je to pořádný člověk a že ho hned nemusíme zavírat, aby nám řekl, co chceme vědět. Tak je to, kamaráde. Když nám všechno pěkně vyklopíte, nikdo vám ani vlásku neskřílí. A váš pán se vám ještě náležitě odmění. Ukradli mu dnes nějaké peníze a jde o to, jestli snad o tom něco nevíte. No to se mi moc a moc hodí, teď si to ode mě slízne, kluk jeden správcovská. Co si tam máš to přežvíkovat? No nechte, on si připravuje, jak by vám to řekl, vždyť jsem vám říkal, že je to pořádný člověk. Když vám tedy mám říct, jak je to, tak si myslím, že to udělal váš drahoušek, pan správce. Co? Pane, on? On, co se mu tak slepě důvěřoval? On určitě vás okrát. A proč si to myslíš? Proč si to myslíš? Ano, proč? No, myslím si to, protože si to myslím. Ale musíte nám říct, jaké máte indicie. No, viděl ho snad obcházet okolo toho místa, kde jsem ty peníze měl. To je ono, viděl. V čem ty peníze byly? V kasetě. Ano, tady to máte. No, viděl jsem ho s kasetou. A jaká je ta kaseta? Aspoň se dovíme, jestli je to ta moje. Jaká je? No ano, jaká je? No, je to kaseta. Tedy, jak bych tak řekl, tak... Trošku na způsob kasety. Se rozumí samo sebou, ale trochu nám ji popiš, tak víme, jestli je to ona. Popiš to, no. Je taková, taková velikánská. Ale ne, ta, co mi ukradli, je malička. No když to budete takhle, tak je malička. Řekl jsem, že je veliká kvůli tomu, co je v ní. A jakou má barvu? No. Jakou má barvu? Barvu jakou má? No tedy barvu má. No. Barvu má takovou divnou, jak se tomu říká.
Že by byla červená? No, ta, co mi ukradli, je hnědá. No právě hnědá, do červena, to jsem měl na jazyku. No není nejmenší pochybí, je to ona. Pište, pane komisaři, pište. Proboha živého a potom někomu věřte. Na nikoho nemůžete spoléhat. Nic bych se potomhle nedivil, kdybych jednoho krásného dne sám sebe okrad. Tak zrovna jde, ale neříkejte mu, že to máte ode mne. Pojď sem. Přistup blíž. A přiznej se k nejčernějšímu zločinu, k nejpříšernějšímu úkladu, jaký kdy byl spáchán. Cože si přejete, pane? Jakže ty zrádná zmije, ty se ani nerdíš za svůj zločin. O jakém zločinu to mluvíte? O jakém zločinu to mluvím. Jako bys to nevěděl, ale marně se přetvařuješ. Prasklo to na tebe, právě jsem se všechno dověděl. Tak takhle ty mě oplácíš mou dobrotu. Ty ses ke mně vetřel jako služebník, abys mě zahrál takovýhle kousek. Když už bez, tak všechno víte, pane, nebudu se vykrucovat. A přiznávám se vám bez mučení. No tohle, že bych se byl trefil, ani nevěda. Nezapírám, že jsem se na vás provinil, ale můj hřích je konec konců odpustitelný. Odpustitelný! Takový hrůzný, takový zvlčilý zločin. No proboha, nerozčilujte se tak. Až mě vyslechnete, shledáte sám, že to není takové neštěstí, jaké vy z toho děláte. Že to není takové neštěstí, jaké já z toho dělám. Když mě vyrveš mou krev, když mě vezmeš mé všechno. Vaše krev, pane, nepadá do špatných rukou. Nejsem mi nehoden. A nestalo se nic, co bych nemohl snadno napravit. To bych se vyprošil. Vrátíš mi, co jsi mi vzal. Ale prosím tě, Valére, jak tě to mohlo vůbec napadnout? Vy se ještě ptáte? Ano, jsem tak smělý. Vnuklo mi to božstvo, které zároveň omlouvá, k čemu nás navádí láska. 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 Čistá láska, jen co je pravda. Láska k mým zlaťákům. Nikoli, pane, nebyly to vaše peníze, co mě sedlo oslnilo. A přísahám, že si ze všeho, co máte, nežádám pranic. Jen ponecháte-li mi to, čeho jsem v držení. To víš, čerta starého ti ponechám. Takový poklad. Zasvětili jsme se jen druhému. Já vás rozvedu, nic se neboj. Nás rozloučilo na smrt. Ten chlap je jako posedlý po mých penězích. Ale jen si myslí, pobudu jeden vypráskaný. Policie mi už dopomůže k mému právu. Se mnou si dělejte, co vám libo. Jsem hotov vytrpět bez reptání, cokoliv si zamanete. Ale věřte mi, aspoň, že vaše dcera naprosto za nic nemůže. To by tak ještě scházelo, aby dcera měla prsty v takovémhle zločinu. Ale teď chci zpátky své. Kam jsi mi ji dal? Kam jsi mi ji unesl? Unesl já? Vždyť se mi neunesl, je pořád ještě ve vašem domě. A ty nejdražší kasičko. Tak. Ona není z domu? Není, pane. Poslyš, a nedotkl se smí? Já a dotknout se jí? Na to je příliš cudná a bezúhoná. No, kasička je cudná a bezúhoná. A nikdy nic trestuhodného neposkvrnilo vášeň, kterou v mém srdci zažehly její krásné oči. Krásné oči mé kasičky, mluví o ní jako amant o své vyvolené. Pana Klaudínka, ví, jak se to všechno zběhlo? Cože, ona služka je tvá pomáčka. Byla nám svědkyní při našem zasnoubení. Když se přesvědčila, že to s vaší dcerou myslím poctivě, přimluvila se za mne, aby mi zaslíbila svou věrnost. A přijal za to mou. Že by se ho ze samého strachu z policie chytal fantas? Co to tu blábolíš o dceři? Řekl jsem, pane, že to nebylo lehké přemluvit ji a přimět její dívčí stud, aby se podvolili mému naléhání. Čí dívčí stud? Vaši slečny dcery. Teprve včera se konečně rozhodla zasnoubit se se mnou. Cože? Cože? Má dcera se s tebou zasnoubila? Zasnoubila. Jako jasný. Pane Bože, na nebi ještě jedna pohroma. Pište, pane komisaři, všecko to pořádně zapište. Neštěstí na neštěstí, jedno horší než druhé. Pane komisaři, konejte svou povinnost a zatkněte mi ho jako lupiče a svůdce. Tak, jako lupiče a svůdce. Ta jména mi nepatří. Až se dozvíte, kdo jsem. Ty spustlice, ty dcero nehodná takového oce, jako jsem já. Tak takhle ty provádíš má po naučení. S prostým zlodějem si necháš poplést hlavu a za mými zády se s ním zasnoubíš. Ale spletli jste se oba dva. Za tvoji mravopočestnost mi budou ode dneška ručit 4 bytelné stěny. A za tvoji drzost mě pomstí bytelná šibenice. Naštěstí o tom nerozhoduje vaše prchlivost. Soud mě aspoň vyslechne, než nade mnou vynese rozsudek. Ařo, šibenice, zaživa tě budou kolem lámat. Tatínku, snažně vás prosím, buďte aspoň trochu lidský. On to byl, kdo mě tehdy zachránil před utonutím a kterému děkujete za život. Přesky, plesky! Měl tě raději nechat utopit, než provést mi tohle. Tatínku, zapřísahám vás vaší lásku. Ne, ne, ne a ne! Nech spravedlnost koná své! To je za ty rány prvé. Bože. To je ale propletenec, už se v tom sama nevyznám. Bože, to je ten nápeň. Copak, pane Harpagone, copak se stalo, že se tak rozčilujete?
Pane Anselme, jak mě tu vidíte, jsem ten nejnešťastnější člověk na světě. Trápení na trápení a nemravnost nad nemravnost. A s tou smlouvou, co jste jí přišel podepsat, je to teď taky pošpatnělé. Jsem obětí vražedných úkladů o můj majetek a o mou čest. Tady stojí ten had, ten lupič, co mu není rovno, co šlape po všech nejsvětějších právech, co se vetřel do mého domu, aby mě ukradl peníze a zneuctil dceru. Co sem pořád pletete nějaké peníze? Kdo pak vám o ně stojí? Dali si prosím slovo, že se vezmou. Tahle urážka se týká taky vás, vaše blahorodí, a měl byste se připojit k řízení proti němu a hradit útraty soudního stíhání, abyste se mu pomstil za tu jeho opovážlivost. Nechci si nikoho brát násilím a nečiním si nejmenší nárok na srdce, které se už zadalo. Ale co se týče vašich zájmů, pane Harpagone, jsem ochoten je přijmout za vlast. Tady pan komisař sám mi to řekl, je na slovo vzatý odborník a neopomene nic, co patří k řádnému výkonu jeho úřadu. Jen mi ho prosím vás, pořádně obžalujte a udělejte to hodně hrdelní. Nechápu, jak chcete z mé lásky k vaší dceři udělat zločin. A jestliže si myslíte, že bych mohl být odsouzen za naše tajné zasnoubení, upozorňuji vás, že postačí, abych řekl, kdo jsem. Známe to, známe. S takovými povídačkami na mě nechoď. Dneska se to jenom hemží takovými šejdiři, co dělají milost pány. Takovými podvodníky, co je nikdo nezná, co si poslouží první slavným jménem, které se jim namane. Vezměte laskavě na vědomí, že nemám ve zvykoně zapotřebí, abych se zdobil cizím peřím. A že vám celá Neapol dosvědčí, z jakého jsem rodu. Opatrně, mladíku. Dejte si pozor, co nám to chcete namluvit. Tady by vám to přišlo dráž, než si myslíte. Říkáte to totiž před člověkem, který svou Neapol náhodou zná. A jako nic by vás usvědčil, kdybyste si tu chtěl vymýšlet nějaké historky. Nebojím se ani čerta. A jestliže znáte Neapol, víte taky, kdo to byl hrabě Tomáš Dalburči. Ovšem, že vím. A tak si myslím, že ho sotva kdo znal důvěrněji než právě já. Tomáš nebo Barnabáš, to je jedno. Jen ho nechte mluvit, pane Harpagone. Však uvidíme, co nám chce říci. Chci říci, že je to on, kdo mi dal život. On? Ano, on. Dejte pokoj. To nemíníte vážně. Vy si troufáte tvrdit, že jste synem hraběte Tomáše Dalburči? To si troufám. A jsem hotov obhájit proti komukoli, že to je pravda. To je neslýchaná smělost. Tak abyste věděl, je to víc než 16 let, co muž, o kterém nám tu povídáte, se ženou a s dětmi zahynul na moři, když s nimi po převratu v Neapoli odešel do vyhnanství jako mnoho šlechticů. A teď abyste věděl zase vy. Jeho syn, kterému tehdy bylo 7 let, a jeden sluha byli postroskotáni zachráněni španělskou lodí. A tento zachráněný syn je ten, který tu s vámi mluví. Kapitán oné lodi dojat mým osudem se mě oblíbil a dal mě vychovat jako vlastního. Nedávno jsem se dověděl, že můj otec není mrtev, jak jsem se vždycky domníval. Vydal jsem se tedy do tohoto města, abych tady po něm pátral. A náhoda, nebo spíše sama prozřetelnost tomu chtěla, že jsem spatřil spanilou slečnu Elišku. Stal jsem se rázem otrokem její krásy. Ale kdo nám dosvědčí, že to není pouhá smyšlenka? Ten španělský kapitán. Rubínový pečetní prsten, který patříval mému otci. Náramek z achátů, který mi matka dala na zápěstí. A konečně Pedro. Ten starý služebník, který se se mnou zachránil při ztroskotání. Ach bože, líp než kdo jiný vám dosvědčím já, že nás ani trochu neklamete. Podle toho, co jste nám tu řekl, je mi jasné, že jste můj bratr. Což? Víš, že jste má sestra? Jsem. Srdce se mi rozechvělo, sotva jste ústa otevřel. Nebesa při tom ztroskotání nedala zahynouti ani nám. Ale nepodařilo se nám cokoliv se dozvědět o našem otci. Bože, na nebi. Pojďte, děti, a obejměte mě.
Vy jste náš otec? Ano. Já jsem hrabě Tomáš Dalburči. Nepovažoval jsem návrat do Neapole za bezpečný, ale podařilo se mi prodat neapolský majetek a usadil jsem se tady pod jménem Anselm. S dovolením. On je váš syn? Ano, on je můj syn. Tak podám žalobu na vás. Musíte mi zaplatit těch 30 tisíc, co mě ukrad. Onže vám je ukrad? Ano, váš pan syn. A kdo to říká? Tady kmotr Jakub. Cože? Tak ty o mě říkáš takovéhle věci. Když pak přece vidíte, že nic neříká. Ale řekl jsi to. Tady pan komisař zapsal tvoji výpověď. Ale co pak si opravdu myslíte, že bych byl schopen takové špatnosti? Schopen, neschopen, myslím, nemyslím, já chci zpátky své peníze. Už se netrapte, tatínku, a nikoho neobvinujte. Vypátral jsem, jak je to s vašimi penězi, a přišel jsem vám oznámit, že je dostanete nazpět, když přivolíte k mému sňatku s Marianou. A kde jsou? Buďte bez starosti, ručím vám za to, že jsou bezpečně uloženy. A vůbec všechno závisí jenom na mě. Tak si to rozmyslete, máte na vybranou. Buď mi dáte Marianu, nebo přijdete o svou kazetu. A nevzal z ní nikdo nic? Ani to nejmenší, tak si to rozmyslete. Ale vy ještě nevíte, že mi nebesa vrátila nejen bratra, kterého vidíte zde, ale i otce, kterého teď musíte požádat o mou ruku. Jistě chápete, pane Harpagone, že mladá dívka dává přednost synovi před otcem. Tak bez zbytečných řečí přivolte k obojí svatbě tak jako já. Napřed chci vidět svou kasičku. Uvidíte ji živou a zdravou. Ale já nemám peníze, abych svým dětem dal výbavu a věnu. Z toho si nic nedělejte, já jich mám pro ně dost. A zavážete se hradit veškerá vydání spojená s oběma svatbami? S radostí, stačí vám to? Jakž takž. A dáte mi na svatbu ušít nové šaty? Platí. Ale teď se rychle pojďme radovat se štěstí, které nám tento den tolik nadělil. Počkat, počkat, pánové, jen žádný spěch. Kdo mi zaplatí můj úřední výkon? Teď už se obejdeme i bez něho. To vím, ale ani kuře darmo nehrabe. Tak si místo poplatku vezměte tady toho chlapa, dejte si ho oběsit. No mou duši, teď už opravdu nevím, co mám dělat, abych se jim zachoval. Když jim člověk řekne pravdu, je být, a když si trošku zalže, chtějí ho dát oběs. Tak si myslím, pane Harpagone, že byste mu snad měl odpustit. Věšel nám na nos bulíky. A zaplatíte komisaři? Zaplatím. Ale teď už rychle pospěšme k mamince, ať se raduje s námi. A já